Dnes pro tebe mám kratší recenzi na tuhle zajímavou myš. Ahoj, já jsem Maris Bak, vítám tě u dnešního videa a protože máme dneska ty Vánoce, tak jsem si řekl, že pro vás udělám video, a to video recenzi na zajímavou myš Krypton 550, protože pokud dostanete nějaké peníze třeba pod stromeček a budete vybírat herní periférie, Krypton 550 by se vám mohl hodně líbit. Pokud se ti video bude líbit, dej like, dej odběr a jdeme se vrhnout na recenzi. Tahle drátová myš od značky Genesis se jmenuje Krypton 550 a je opravdu zajímavá. Trochu se vzhledově podobá jedné myši, na kterou jsem recenzi už dělal, protože má v sobě šestiúhelníkové otvory, které zajišťují co nejnižší hmotnost, konkrétně pouhých 70 gramů. Ale když se podíváš dovnitř, nevidíš součástky, je tam další plastová vrstva a trochu to vypadá, jako by byla uvnitř schovaná další myš. Nemusíš se proto bát, že bys vnitřek myši nějak poškodil. Myš krásně padne do ruky, protože je ergonomicky tvarovaná a po obou stranách má pogumovaný strukturovaný povrch, díky kterému ji můžeš držet hezky, pevně a stabilně. Celkem má 7 programovatelných tlačítek s optickými senzory, které mají odezvu pouhou 1 milisekundu. Odolné Huano spínače mají životnost až 20 milionů kliknutí a hodně nízký aktivační tlak, takže se skvěle hodí i na FPS hry. Zajímavý je, že mají tlačítka zároveň docela velký odpor, který je ale za mě hrozně příjemný. Na druhou stranu je myš díky tomu docela hlasitá. Mně osobně to ale nevadí. Ze spodu myši najdeme ještě přepínač osvětlení, který má 3 polohy. Tahle periferie má totiž hned 2 typy podsvícení. Klasické RGB s až 16 miliony barev, které má kolem dokola myš jako proužek, a druhý je indikátor nastaveného DPI profilu, který poznáš pomocí barvy kolečka a loga uvnitř myši. Těchto DPI profilů si můžeš nastavit až 6, přepínat je horním tlačítkem myši a nastavit si je můžeš v rozmezí 200 až 8000. Přepínačem ze spodu myši pak můžeš zapnout vnitřek i proužek najednou, nebo vypnout pouze LED pásek a nebo vypnout podsvícení úplně. Mně osobně tohle barevné řešení přijde hodně zajímavý a fakt se mi to moc líbí. Co mě hodně mile překvapilo, je software. Ten si můžeš stáhnout z internetu přímo do tvého počítače a vypadá celkem hezky. Žádná na první pohled levná aplikace, hezký minimalistický design a prostě nic zbytečného. Pomocí softwaru si můžeš přednastavit funkce jednotlivých tlačítek, vytvořit makra, dříve zmiňované DPI profily, vybrat si a přizpůsobit jedno z 9 barevných schémat RGB proužku, rychlost scrollování a dvojkliku, senzku myši a USB polling rate. Pak si můžeš takovéhle nastavení uložit jako profil, který si můžeš vytvořit kolik chceš a dokonce si je i pojmenovat. No a co je naprosto geniální je, že má myš vlastní paměť, takže ty, když si ji takhle jednou nastavíš, tak pak si ji můžeš připojovat i do jiných počítačů a ona si zkrátka to tvé nastavení bude pamatovat, takže ani nemusíš instalovat software znovu. Krypton 550 se kromě téhle černé varianty vyrábí i v bílé a stojí necelých 700 korun, což za tuhletu myš je skvělá cena. A mě osobně překvapila. Já doufám, že jsi dnešní video užil. Pokud ano, napiš mi to do komentářů, co se ti nejvíc líbilo na Kryptonu 550. My se uvidíme na streamu nebo u dalšího videa. Měj se hezky, ahoj.